No, jedem. Ty vole. Víte, já jsem to na polavíčku, víňa jedna. Ty vole. Hlavně, že to vypijeme. Já se dám na jak za pár vteřin a vy to tady ceckáte půl dňa. Adla ani půlku nemá, už je jí blbě. Ty vole, si to zkus, když je tak chytrá. Piča. Dívej na ně na amatéry. Červína by to dal 3krát. Bacha na ten sníh. Adla leze do pole. Mě se úplně naholilo. Píše mě těžko. Kurva. Je to napíjané alkem, Piča. Pí vole, neplivej to. Piča. Kdo to dá dřív, Víťo? Ty furt říká, že to dá, že to dá. Já jsem neříkal, že to nedá. sliny. Jak jsem to říkala od začátku, že to nedá. No ale pijte. Já si budu do toho kelímku. Budeš běhat, chlapči. Já co říkám, když piješ ledové pivo na jak, tak to je horší než tady toto.